To nemůžu. Mají kázně si jen do práce, ty vás Slervany se Slervany se do do posílání. posílání, ty. Klikni na to! Oh my god, tenhle ten kluk, jsi mi to tak napínavý občas. Blbost. Takže. Rádoby favoritem by měl být tým Flyover. A nabíjí, to je to samý asi. My, nebo chceš si vsadit na jeden z týmů, já si rád sadím na ten druhý, Dane. Já Jednoznačně jednoznačně sázím na tým. Jo, no, to je fakt. Dan. Vy už Vy to už to lidi lidi vidíte, nevidíte, kamera protože je kamera je vypnutá. vypnutá, A i ale gestikuluju. jo, Dan Je tady. magician to. Ten tady dělá svoji vlnku rukou, což znamená, že sází na tým Flyover. V tom případě já sadím na tým Avengers. Ukáže se, kdo z nás má větší přirození. Takže se snažte, kluci. Dobrý je, že Takže už už jsme se jsme dostali. aspoň do té fáze, kdy opět loadujeme do hry a Ano, když jste my se jsme se ptali, dostali. jaký program máme před sebou, tak dneska to bude ještě docela napínavý při Napínavý. nejmenším, protože máme, myslím si, že ještě dvě hry ve Ve skupinách. semifinále by jsme měli mít před sebou a pak jsou dvě kola upper i loser nebo upper i lower bracketu, takže by to mělo být nějakých 5, 6, Zase není 6 her založený na minimálně. lokálu. Jo, já vím, oni tam jsou. Nech je tam, tady, pak to sundám. Já koukám, že Ferdo to dělá dost Dost napínavý, napínavý. že jo? Já, oni si hlavně stěžují na to, že je to vyhazuje ze hry, ale já měl za to, že my zakládáme na lokálu, nebo tohle není na lokálu. Nevím, ale Oh! jsme tu. Tak Láďo, Fajn, rychle, rychle. rychle nějaký první odhady na first pick. Dire team ban. A first pick nemám. Já Já myslím, že myslím, pokud že... tam zůstane dům, tak je to jasný dům. Za mě my jsme dneska měli... Teď se tím zamyslím, dneska bylo takových first picků. Dneska byl first pick Duma, Ten Tuska, jednou seconds to byl remaining. Leon. A já si myslím, že zatím to byl vždycky jiný Five hrdina. seconds remaining. A ani se jakoby neukázal takový to... A jo, a kdyby se aspoň ukázalo, že tenhle hrdina Radiant bude team populární v tomhle ban. turnaji, nebo v dnešním dni, nebo něco takového, ale tam nebyla žádná tendence, která by se Dire dala team vysledovat v tom ban. pikování nebo banování. A tak já myslím, že tam je to dost ovlivněný právě Ale tím, tím, že že ten ten turnaj zatím turnaj... postupuje relativně hekticky a týmy ani nemají moc možnost se podívat na to, co funguje jinde a co Já se jinde přesně... hraje. Takže já Já předpokládám, že předpokládám, že taková ta taková ta klasická klasická turnajová turnajová meta, která se vždycky objeví, nás může čekat až během zítřejšího dne, jestli vůbec. Kdo je první bany? Undying, Vinda. Radiant Undying se team ban. objevoval teďka, jakoby je pravda, že bylo pár týmů, který banovali Undyinga a v té Dire poslední, team co jsme ban. streamovali, jak jsme viděli first pick Undyinga, takže toho už teďka neuvidíme. Avengers mají first pick a zůstalo toho tam jako obvykle dost. Oni se Radiant rozhodli team vzít pick. Shakera, rozumná volba. Shaker je silný všestranný support, velice populární, stále velice silný. Určitě je materiál na first pick. A teďka soupeř má dva ty picky. Otázka je, jestli tam je nějaká kombinace, kterou by vyloženě chtěli, nebo která tam vyčnívá. 10 seconds Jo, remaining. mně nic asi přímo v tuhle tu chvíli nenapadá, nebo... Shadow Fiend Witch Five Doctor. seconds remaining. Jako Shadow Shadow Fiend Fiend jsme, jsme... když byl piknutý, tak já mám pocit, že byl piknutý většinou relativně pozdě, tyjo, takže... Radiant team pick. Jako Winter na OK, co zase silný. Je tam Dark Seer, a Dark Seer byl třeba v poslední době jakoby v mezinárodní metě hodně oblíbený. A dneska jsme se taky přesvědčili o tom, že ten hrdina má potenciál evidentně i na naší půdě. Já do toho zvláštní zvuky, nevím, co se mi snaží oznámit. Asi se s tebou prostě chci jenom povídat, málo se si věnoval v poslední době. No, flyover si Ten dávají na čas, seconds vzali si teda Winter Wyvernu. Další remaining. takových těch game breaking supportů, který Reserve můžou time. jednou dobře položenou ultinou vyhrát nebo prohrát mass fight.
A ještě tady mají druhý pick, teď jsem zvědavý, co k tomu vymysli, předpokládám, že... Když... Pojď, Dané, ohromně a typni si správně, co teďka piknu. To je jasné. Já furt myslím, že to bude Shadow Fiend. Ne. To si nemyslím. Ten Vyšdoktor bych byl blíž, nebo Dazzle. Vyšdoktor Dazzle bych řekl, že by to mohl být. Nebo samozřejmě Kopka, to je taky jako varianta. A nebo to taky mohl být Techies, nebo to mohl být Pitlord. Pitlord, jo. No to asi víš něco, co já nevím, počkej. Já myslím, že to je bullshit. Zkusil jsem tvojí pozornost a našich diváků, doufám, že teďka všichni začali googlit. Dobře no, Kopka. To bylo za poslední hru, co jsme streamovali, to byl Krab, to nebyl Flyover. To byl tým Krab. To byli krabáci, no. Krabáci jsou pořádní krabáci. Ale třeba se nechali inspirovat tou hrou, byla tam, měli oni i tuhle kombinaci krabové, měli Klubku i Winter Wyvern? Měli, protože oni tam měli k tomu bůčka ještě navíc, přece. S tím jo, chybíčko. Máš pravdu, jo, to byla ta trojlinka challengeovací se sniperem a pak měli Tinker na lehký. Jsem doma. Láďo, já nevím, jestli ti nejde řekl, ale jsi v Bratislavě. Já už se v Bratislavě cítím jako doma, protože tady mají Gyros na každém rohu. Teda my chodíme furt kolem jednoho rohu dokola, takže... Jednoho rohu a tam mají Gyros. Všude Gyros a byli jsme se podívat v Blacking Baru, kde bylo velice příjemně. Velice příjemná obsluha, musím říct, teďka si dovolím trošku odbočit, protože nás obsluhovaly takové mladé, sympatické, usměvavé slečny. A zároveň nás de facto pozvali na pár drinků, který jsme teda s díky odmítli, protože... Hlavně... Já nevím, čemu se smějete, jo. Za prvý jsme slušně vychovaný a za druhý nechtěli, aby došlo k nějakému nedorozumění, no. Takže... A Vládě to objevil, že jsou v tomhle městí další rohy, ale tam nebyl kebab. Jediné, co se mi nelíbí na Bratislavě, je... A v pozemních komunikací a počasí. To byly jediné dvě věci, co mě zklamaly. Protože jsem si přednedávnem vyměnil jak tlumiče, tak ložiska na autě. A teda místní silnice mě zklamaly a potom samozřejmě počasí, protože se mi nelíbí, když mi prší do kebabu. Ale ty vole, je to pravda, ale jinak je to super, já si nemůžu stěžovat, my jsme si i dost oblíbili tady místní, našli jsme si pár takových putik, který jsme se rychle oblíbili a dobrý je, že dokonce putiky si oblíbily nás, protože už nám tam tykají a dokonce nám tam držejí stůl a včera nám tam upravovali jídlo podle našeho přání, takže my jsme jinak velice přátelský a rychle jsme tady zapadli mezi místní obyvatelstvo. Úplně splýváme. Evidentně. jenom vždycky, když někam že... odejdeme, včera... tak se všichni říká, hele, to byla velký skupinka Čechů, ty jo, nevíš, odkaď jsou. Já radši nebudu tady opakovat, co včera řekl, tady když se mi někdo zeptal, na něco slovenské, který mu chtěl vysvětlit, že vlastně mají slovensky dost dobře dvě slova. No nic, vraťme se zpátky k té hře, že já jsem zapomněl, že jsme ve hře a že bychom měli streamovat jako tuhle hru. Team Flyover si teda k Winter Wyvern nějak v obce vzal Shadow Shamana já miluju, furt ho prosazuju a já chápu, že Shadow Shaman to nemá lehký, protože oni developeři pořád nepochopili, že by měli možná trochu buffnout ten movement speed, jo, ten hrdina, ale víš, co to je nejhorší, že jemu by stačilo třeba plus 5 movement speed a myslím si, že by se zase začal hrát plus 10 a byl by to first pick, jo.
Já si dovolím. Trošku nesouhlasit. Jako moment speed je určitě hlavní problém vzhledem k té aktuální metě, kdy chceš mobilního supporta. Nebo když už není extra mobilní, tak aby měl nějaký přesah, jako je třeba Shaker. A to máš pravdu, že Shadow Shaman tohleto určitě nesplňuje a tenhle ten buff by byl určitě vítaný. Pět si myslím, že je málo, myslím, že už by bylo fakt jako hodně rozumný. Ale já jsem třeba dřív tohohle hrdinu měl fakt hodně rád a pořád ten potenciál je u něj ohromný, jo, protože přesně je to úžasný pušovací prostě hrdina, má... Je to hrdina, který má z nejlepších disablů ve hře, protože má samozřejmě hex a navíc má na stavbu ty šekle. Byť OK, šekl si něco, co se používá spíš mid gameu a v early gameu, protože v late gameu už proto prostě většinou nebejvá prostor a ten Shadow Shaman prostě nemá moc možnost to vykásit, ale i tam to prostě může najít svý uplatnění. Takže z tohohle pohledu já musím jakoby říct, že pick, jak je situovaný v tuhle tu chvíli a ta kompozice, kterou tam Flyover má, je velice blízká, sympatická, je tam samozřejmě anti-mage, který bude podporovat ještě ten push pomocí, nebo OK, v části, až se to trošičku rozdělí. Dobře, pojďme se podívat na to, co si vzali, anebo teďka berou hráči týmu Avengers. No teda to začalo Earthshakerem, Invokerem, potom přišel Skyward Mage a teďka Darkseer, takže zase vidím tam hned několik těch synergií. Doufám, že teď konečně se dočkáme toho Kvásvek Svoukra klasickýho. To by bylo hodně zajímavý v té kombinaci s Darkseerem a Shakerem, tam je potenciál na velký bombokomba. A co jim tam chybí, to jsou dva supporti, offlinka middle, takže carry, který chybí týmu Avengers a offlinka týmu Flyover. Vypadá to tak, no ale já si upřímně nejsem přesvědčený o tom, že Kvásek Svoukr bude v tuhletu chvíli nejlepší volba. Takhle jo, tam, no asi ještě OK, uvidíme ještě podle toho posledního piku, jo, ale do mass fightu je to úplně super, ale když pojedeš toho Exhort Vokera, tak jsi schopný zabít i toho Antimage a Kvopku během toho komba. S tím Kvásvex tohle jsou dva hrdinové, který tím můžou prostě vypadnout a utýt. To je jediný člověk, co se mi trošku bál. Byť máš pravdu, že v rámci celkovýho piku, co má jakoby Avengers, což je samozřejmě Darkseer Shaker, který to jakoby velice sympaticky doplňuje, tak jedno povedení by mohlo znamenat hru, tyjo. Ale v tuhle tu chvíli já osobně bych se asi přiklánil spíš pro Exhort Vokera, kterýmu bych věřil o něco víc. Zvlášť fakt především kvůli tomu, že tam je ta magina a kouka a ve skutečnosti tohle kombo posírá úplně totálně, protože Sunstrike je pořád pure damage. Já nevím, Kvásvek si brukne, ale chtěl vždycky. Hlavně to je build, kde máš jistotu, že ten Invoker za prvý bude mít o něco jednodušší život. Není to závislý na tom, že se ti musí něco povíst, že musíš s někým něco kombinovat, kloubit. Já mám pocit, že to je takový jistotnější. Ve většině případů to jakoby nějakým způsobem zafunguje. Ale hádat se nebudu. Nás teda už minuli ty poslední bany. Nás čekají poslední dva piky. Začali tým Flyover tím, že si vezme Fénixe, takže to je skutečně ta offlinka, co jim scházela. A zase je to hezký zakončení toho piku, co mají. Jediný, co mi tam teda trošku chybí, je nějaký takový ten tank dopředu nebo něco, co jim vytvoří ten prostor. Oni takhle budou muset spolíhat na nějakou iniciaci, buď ulti nebo od Viverny, možná skok od Kvopky. Nechám se překvapit. Tím, co Avengers, ty tam mají takovýho pseudotančíka dopředu v podobě toho Darkseera, budou tam mít Shakera, který se tam může pohybovat nebo tam přeskočit. A teď tím teda schází nějaký to carry, co by rozdalo damage. Ono už tam není zase tak moc hrdinu, co se třeba můžou prát s maginou. No, je tam pořád Shadow Fiend. Tak je tam i Luna. No, tyjo, když tam, to se mi tam úplně nelíbí, tyjo. Jako Luna má svoje místo určitě, ale... Phantom Assassinka. Ano, a jo, to je pravda. Phantomka by byla proti magii určitě sympatická v tuto chvíli. To máš jednoznačně pravdu, a k tomu bych se možná přikláněl, ale... Zase na té lince, tyjo...
Se Skeletonem, se Shikrem, jo, to by asi jako mohlo být. Aaaa, je tam! Dobře, ale Aňo, když bude Fantomka dobrá proti Magině? Já vím, no, protože má blink, takže když blinkne Magina, tak ona blinkne za ní a oni můžou furt za sebou blinkovat a ta Magina v půlce mapy to vzdá a řekne, já na to seru, ona furt blinkuje za mnou. To jako je blinkception. Ne. Ne, tak ne, no. Ne? Dobře, tak ten hlavní důvod, proč je to zajímavý a proč se vám pravděpodobně stává, nebo takhle. I na publiku vám určitě vřele doporučuji tohleto vyzkoušet, samozřejmě se to vždycky odvíjí od stability tý... Tak, Fantomka má samozřejmě výhodu v tom, že její hlavní výhoda proti těm carry hrdinům je to, že má tu šílenou pasivku, která dává 40% mis... 50, ježiš, 50%, to je dokonce na čtvrtém levelu. A Magina je jeden z těch hrdinů, který pravděpodobně kámo nepojede. Respektive víte co, ona ho může jet, ale pravděpodobně to dost udělá, jo? Takže ona ho pojede buď velice pozdě, nebo bude nucená skipnout nějaký jiný item, na jehož úkor udělá ten Monkey King Bar. Což je jakoby hrozná výhoda pro tu Fantomku se s ním prát, takže 1v1 ona by měla být tím pádem silnější, ale co je zase pravda, je, že Magina má zpravidla po tom, co udělá Battlefield, tak má samozřejmě rychlejší farmu, že musí se to prostě někde vykompenzovat. No, tohle je nejnudnější vysvětlení. Když mi to nešploukal do hlavy, pokaždý, když spolu hrajeme, tak bych to možná akceptoval, ale neakceptuju to. Aha, ty jo, máš pravdu. Dobře, narovnám to. Zpátky k té Magině a k té Fantomce. Máš jako určitě pravdu, hlavně v téhle hře. Nejhorší je, že tahle Magina bude muset samozřejmě udělat Battlefura, aby vůbec začala farmit a fungovat. Pak bude muset udělat Mantu, aby ji nebyl schopný podělat solo Skywrat Mage například. A pak teprve se dostane k nějakým itemům a zase tvůj další item nejspíš nebudeš chtít, aby bylo hnedka MK, protože ona bude potřebovat něco, nevím co, Vladimír, to už je asi pozdě, potom co máš hotovou mantu. Ale mohla bych chtít třeba Basher, aby měla nějaký damage, nějakou utilitu a byla schopná si tam jakoby solovat ty killy. Když tak Vladimír se jezdí v tuhletu chvíli a normálně je to jakoby aktuální Magina meta, se jezdí jakoby dohromady s tou Battlefurou, takže nehledě na to, jak moc špatně se máš, tak je fakt, já nevím, 80% šance, že tyhle ty dva itemy prostě skončí svým inventáři, jo, nehledě na to, kde je prostě uděláš. Ale už to prostě neprobíhá tak, že většinou byl ekvivalent, OK, moje linka stojí za farm, víš co, nemůžu farmit, udělám si Vladimír, tyjo. A nebo mám se dobře, udělám Battlefuru, ale většinou se tyhle ty itemy vylučovaly, tyjo. Za to, tam dole probíhá docela rychlej devart, to je sympatický. Za to v tuhletu chvíli už vůbec, tyhle itemy se doplňujou a Magině to samozřejmě dává ten kýžený lifestyle, který ona tolikrát potřebuje, na co trpí, jo. Ale zase nějakým způsobem to oddálí progres toho hrdiny v rámci dalších itemů. Taky to pomůže split pushovat, takže, ale... Vlastně s tím, co jsi říkal na začátku, já si myslím, že kvůli tomu, že teď bude mít určitý restrikce na těch itemech a bude si muset dobře vybírat, co kupuje, tak nevím, jestli tohle je ta hra, kde bude prostor na všechno. A mezi tím teda týmy se nám nějak rozběhly na linky a možná tohle ještě přenechám tobě. Když se podíváme na spodní nebo lehkou linku týmu Fly, tak dole máme teda farmící Maginu, supportuje to tam Shadow Shaman a ten obchází mimochodem Darkseer, který má v tuhle tu chvíli stále jenom jedničku, no nevadí, z toho asi nic nebude. Dole teda začala i Winter Wyverna, ta se nicméně přimístila na middle a supportí tam, nebo asi bude chtít udělat nějaký prostor klubce, která tam stojí proti Invokerovi, jinak teda na těžký, teda za Avengers tam stojí Darkseer, toho jsem skipnul, a na těžký za Team Fly máme Fenixe proti Trojlince, Phantom Assassinka, Skywrath a Shaker. Jo, tohle, no, zrovna ten Fenix je asi schopný s tím pohrát, protože on sice Skywrath už má dvojku, to je 3-vteřinový silence, no, uvidíme, nepříjemná Trojlinka sama o sobě určitě, nicméně Fenix je asi jeden z těch hrdinů, který je schopný tohleto kombo teoreticky přijít, First blood.
Já jsem to taky upřímně nesledoval, já jsem jenom koukal, jak mu, teď jsem si všimnul spíš náhodou, jak mu nahoře tíkaly ty HPčka a dotíkal teda na SSko, takže Fibíčko pro tým Fly, Kvopka si odnáší a tohle je vždycky... No pozor, nespomnělím se, je tam bodyblock od Maginy na toho Darkseera, Hex od Rusty, teďka by měli přijít ještě Šekle. Tahle pauza nebyla úplně nejlíp načasovaná, protože... A kluci se za to taky omlouvají, takže aspoň sportsmanship teďka ukázaný ze strany týmu Flyover uvědomili si, že pauza skutečně není. A ta pauza skutečně asi není nejvíc manere. Jenom otázka je, jestli ty šikle budou stačit na to, aby se zbavili toho Darkseera. On má dvojku, takže si může popnout potom Surča, utéct pryč. Šikle na jedničce jsou 2 a 3/4 vteřiny. Plus nějaký damage přidá mana burn od Maginy, ale je tam ještě pořád 400 životů a 6 armoru. Myslíš si, že tohle je zabitelný? Já si myslím, že asi nebude, ale jako zase podívej se na ně, on nemá moc healků. Máš, okay. Má tanga, že jako nějakým způsobem by to asi zpomalilo farmu, ale nemyslím si, že mají šanci ho zabít, prostě mana burn je jedničkovej, to je 28 many, to je hity dá 3, jako dostane za uši Anubis, ale měl by se z toho dostat relativně dobře, i když, no, Winter Wyverna má, a, tyjo, no, hele, takhle, sadil bych si spíš na to, že přežije. Aby si seděl dobře. Díky, Láďo. Protože on nemůže umřít. Já jsem teďka spočítal tu damage a... Vzhledem k tomu, že Rasta nebude moc raid klikovat během toho... Teď nevím. No dobrý, jsi jemně slyšet. Vzhledem k tomu, že Rasta nebude moc raid klikovat během toho, co bude držet v těch šeklích, on je blízko věže a Magina stihne dát jenom... ty hity. To bude muset být ještě hodně šikovná. Tak nemají naději toho Darkseera zabít. Tři hity od Maginy jsou nějakých 120 životů. Šekl dají možná stovku s trochou štěstí. To je 220 a pořád tam ještě zbývá. Kolik to je? 180 životů k dobru. A to už z něj nemají jak dostat. No ale pak je tam v řece ta Winter Wyverna, která má Ready Arctic Burn. Je otázka, tam je někde Winter Wyverna. Jo, tady nalevo normálně vyjde z řeky. A stihne určitě dát dva hity. No dobře, když dá dva hity, tak takhle zabiju. Já jsem nepočítal s tou Winter Wyvernou, ale jestli tam Winter Wyvern, tak to asi Jsi tam že tvoje kalkulace jsou chybné, Láďo? Ne, moje kalkulace byly správné, jenom... nezohlednil veškeré externé... Jenom nezohlednili Winter Wyvernu. Láďo, víš, že sedíš ve školní budově? Tohle je akademická půda. To je jedno, i tak... Jirka, kolik jsi to spal? Wrong. Faulty? Wrong. Nevermind. Každopádně. Posuneme se dál? Jsou tam nějaký problémy se ztrácením kapes? Ale předpokládám, že naše kapso ztrácení by se mělo zlepšit v následujících pár minut, což je ten důvod, proč máme pauzu. Zvědavý, jestli jinak pro ty z vás, co to ještě neslyšeli, tak s tímhle s tím tady je tak nějak problém. Občas, že se naskytne nějaký paket lost velký. Ale potom ráno, kdy jsme se rozhodli, že se většina těch her bude hrát na lokálu, tak si myslím, že to tak nějak odeznělo a už potom běželo v pohodě. Doufám, že tohle to taky se nějakým způsobem přežene a už nás to trápit nebude. Tak jako víš co, dneska se zbavíme těch týmů až. Zítra to bude o něco pohodlnější. To je pravda, no. Na midlu, já teďka koukám, co tam stojí, protože se je zahrděné, tam je Kvopka proti Invokerovi. Dobrý je, že nejspíš Invoker nebude challengeovat ty runy a to by mohlo pomoct Kvopce v tom early gameu. Zvláštně, že kde ona má botlu, ona si ji posílá domů.
Já ona si posílá na linku už to. Tak ona je teprve druhá minuta, ona měla Fibičko a nakoupila to rovnou s botou, že tohle to bude. Ferda byl ten epický fint a vypadá to, že bude, že má našlápnuto i na epickou kvůlku, takže uvidíme, jestli je Ferdo skutečně práce všeho druhu. Nebo jestli to za Finda byl jenom one hero wonder. Měl bych mluvit do mikrofonu, nevadí. One time wonder. Oni mají, ne, nemají vlastně. Zatím, že Invoker je proti ním. To jako je škoda, že oni to Invoker nemají úplně s čím moc jako na kombi na tý lince, no. Protože zatím jako vypadá to, že to bude Exort Invoker. Což OK, jako já s tím samozřejmě souhlasím, ale jediný stun jako reliable, který tam v tuhle tu chvíli je, je bohužel od Shakera. A ten je krátký relativně, no a jednu vteřinu, to jo. Je prostě málo. Pak je tam slow od Skyvrata. Zase, tyjo, na tohle malým levelu to není nic moc, takže nejzajímavější vlastně ze začátku bude tyjo, ten Stifling Digger od té fantomky. Hráči to chtějí zkoušet, takže pouzováváme hru, budeme tady sledovat, co se děje na té spodní lince, jestli to vyjde, jsou tam ty šekly. A jsou tam ty right clicky, nakonec opravdu s tou Winter Vivernou to vyjde. A ten lázně to tam doručí, takže moje kalkulace byly skoro správné. Kdybych započítal tu Vivernu, tak bylo jasný, že ji zabiju. Bez té Viverny by to bohužel nedali. Jsem rád, že jsi použil slovo skoro. Já bych se nedovolil před tebou, Dene, říct, že moje kalkulace byly správné, neboj se. No, na vrchní lince tam je ta situace podobná, protože si myslím, že Fenix ve chvíli, kdy se rozhodnou tam pro něj dojít, tak to nebudou mít zas tak těžký. On má jenom ten Icarus Dive, kterým se může zachránit a na to má vysoký cooldown a ještě ke všemu by musel přežít tu iniciaci. Já si myslím, že dobře natajmovaný Fissure a skok od té fantomky by mohl stát taky Ferix život. Jo, oni, jako tam nejdůležitější bude určitě ten Silence, bez toho nemají šanci Fénixe zabít. A pak v případě teda, že ten Silence skončí dřív, než se, no takhle, musí asi navázat Silence a tu Fissure a potom asi budou schopni ho zabít. Ale jinak si myslím, jako, že se má relativně dobře, to je čtvrtý level, čtvrtý minutě, to není špatný, ale na minu je tam nějaký divíček. Pokus u Sunstrike, ale Ferdo z toho vyběhl, ještě kouká, on je docela hladovej a pije tu flašku, nicméně z toho nakonec nic nebude. Invoker bude muset jít bohužel se smutnou, domů. Takže tohle je ve skutečnosti kolikrát mnohem horší, než zabít toho hrdinu. Jako to fivíčko na midu, to je problém. Jo, odezdáte goldy, odezdáte prostě zkušenosti, ale tím se dá žít, ty, ale když musíte jít pěšky domů, a pak tam portit, tak to je ve skutečnosti, kardinální problém. Musíš žít nedáno, to chápu. A jako dá se s tím žít, ale máš prostě ruce v dlaních a je to salty life prostě. No. Na vrchu teď došlo k nějakým pingům a mimochodem se tam přesunula i ta Winter Viverna. Podívej na to, oni to zkusí otočit, tenhle gang. Fénix má málo, má ten Silence na hlavě, teď si může dát ten Icarus Dive. On se ani nepřiletěl, vrátil se zpátky tam, kde začal teďka Sunstrike ho dorazí, takže hezky se zakomponoval do toho i ten Invoker. Mezitím Magina na spodní lince zabila Darkseer, ale my sledujeme ještě tu akci nahoře, protože nakonec dva killy tam ukořistili oba dva, teda jak tu Winter Vivernu, tak toho Fénixe. A nebejt toho killu na tom Darkseerovi, tak ani z toho nic flyover neměli. Já si nejsem jistý, jestli... Já jako chápu, že oni tam tu Winter Vivernu nečekali a nevěděli o ní, ale myslím si, že bylo naivní myslet si, že ona zvládne zachránit toho Fénixe. Já na mě to spíš působilo, takže pomalu na toho Fénixe jakoby bejtili teda, já jsem fakt měl pocit prostě jakože... No, teď jo, teď proto mi to přišlo naivní, protože na něj bejtil a myslel, že ho zachrání. Jako,
Kdyby zastal ten Ikarus Dark, tak by možná útek, ale to, že z toho nedostal ani ten jeden kill, je prostě jako... Já si myslím, že to určitě byl zbytečný risk, zvlášť když ještě Fenix měl pětku, jo, a na týhle on se neměl špatně, takže do šestky by prostě chybělo pár minutýř, ale pozor na midu, jo, Ferdo by mohl být pro tenhle ten Silence a Sunstrike nakonec budou trefený, tenhle ten karbanátek nebyl nic moc, nicméně i tak to stačilo k tomu, aby Kvopku poslali pod fontán, a tohle je velký kill pro Avengers. Byl meatball, ne karbanátek. Ale vyšlo jim to, já myslím, že Kvopka má složitý ve chvíli, kdy dostane ten Silence a jakýkoliv takovýhle spell na hlavu, tak s jejím HP půlem tam neměla moc šancí. Pátky k tomu, co se dělo na té spodní lince, protože oni tam neustále otravují toho Darkseera. Podívej se, co ta Magina dělá, ona vždycky, když jdou creepy s těma štítkama, tak hnedka blinkuje dozadu a vyhání toho Darkseera, zbavuje ho mana. Já si myslím, že on už ani teď si nemůže dovolit házet ty double štítky, tak jak to dělal doteď. Jako zachraňuje ho to, že má Soul Ring, takže jako manu vždycky na jeden štítek bude mít, ale co je nepříjemný pro ně v tuto chvíli je, že nemá ty zkušenosti. On by potřeboval ten štítek mít aspoň tolikovej, aby měl zajištěnou většinu těch creepů, co tam umře na té lince, jo, a ještě on by tam taky jako dostává docela dost. Ale zase je to prostě o něco jednodušší. On je na midlu teďka, iniciace na invokera, podívej, kolik to na něj vyhodili, včetně ultiny od Kvopky. Velice rychle, promptně iniciováno a exekuováno, mezi tím taky nahoře Fénix s tou Winter Vivernou se postarali o zabití Phantom Assassinky, což je další velký kill pro flyover, takže dva vele důležitý killy teď sebrali. Já to na Time Lord ve skutečnosti dost dobře, tyjo, protože on portil Skyward, já předpokládám, že z té horní linky právě na midla snažil se zachránit Invokera, mezi tím teda proběhla iniciace nahoře a zase tyjo, dva velmi sympatický killy pro flyover. Víš co, hlavně když se nad tím zamyslíš, tak flyover jsou mnohem aktivnější, oni... A kdo pak se to tady potkal v lese, Rasta s Skywardem, ale ten... Tak nakonec teda nebude. Ferdo ale ten chce jít po tom killu a jsou tam tři hrdinové. A tohle je docela bolzy, mana došla. On teda pije. Bude pokračovat? Oh, deny. Tohle si asi pan Shaker vychutnal. Shaker se neudržel, ujel mu to tam, víš jak to je. A já jsem chtěl říct, že flyover, mně se líbí, že nejsou pasivní, že když ta spodní linka nebyla úplně ideální, nebo neměli, jak se tam spolehlivě vypořádat s tím Darkseerem, tak propustili ty supporty a nechali je roamovat po mapě a podle toho si myslím, že se i zvrátil ten vývoj té hry, protože jim se podařilo sebrat teďka pár těch klíčových killů a narušit tu hru soupeře, zatímco Avengers takový trošku pasivnější v tomhle tom oni pořád, nebo aspoň do před chvíle udržovali tu safe trolinku, která stála a prostě babysitovala tu fantomku a i přesto, že ji tam babysitovali, tak se podařilo jim ji ztratit, takže myslím si, že i oni by se teď měli zauvažovat nad tím, jestli by se nevyplatilo aspoň jednoho z těch supportů uvolnit, aby pomohli jiný lince. No, tak oni mají zase na druhou stranu, ale nahoře pořád co dělat, jo? Takže oni uvolňují střídavě toho Skywrata. Mezitím teda Shaker se snaží tam udržet fantomku naživu, ale i tak to nemá se špatně, jo? Nalází ty jen o tom jako velice podobně, ale... Stačilo jedno zaváhání a ona tam umřela. Vrací se tam teda Olaf, který je vyhání ještě Fénixe. Nicméně chtěl jsem jenom podotknout, že tohle je po dlouhý době Invoker, který vidím na botu. Oh, Ferdo, ale on dostane ten Sunstrike, ale chce zabít prostě Invokera, toho skutečně stihnul zvládnout. Drobeček nemá manu na Fissure, že z toho nic nebude. Tak teď... No nic, ale tak pro drobečka to aspoň znamená nějaký XP navíc a to se Shakerovi hodí. Mezi tím Fantomka teďka málem umřela na vrchní lince, utekla s 30 HPčkama. Bylo hodně těsný a rozhodně se nemá tak dobře jako ta Magina, která na spodní lince absolutně free farmí. Ty štítky už taky víceméně ignoruje, protože díky tomu ringu teďka už teda perservenci tam toho vydrží mnohem víc.
taky pomáhá samozřejmě částečně ten spell shield, který dá dalších 26% magic redukce. A rozhodně oproti té předchozí hře, kde jsme viděli Voida v této roli, si myslím, že ta Magina se s tím vypořádá tyjo mnohonásobně lépe. No jako pro Maginu to taky není úplně nic příjemného, ale tady jsme viděli zrovna fakt super příklad, jak se to dá zvládnout. A musím říct, že Flyover zvládli skutečně moc hezky. Dire's top tower is under attack. Takže nepřijde včas. Já jsem celou dobu nemluvil, ale pořád. Tak Dan vám tady vysvětloval takovou hezkou věc a on si zapomněl odmutovat mikrofon, takže vy jste to bohužel neslyšeli, nevadí. Já vám aspoň řeknu, že to stálo za to a je škoda, že jste to neslyšeli. Zpátky k tomu, co se děje na mapě, začala nám noc, takže teď bude mnohem pohodlnější a jednodušší gangovat. Například hrdiny na midlu, kde se možná k nějaký takový akci schyluje, zase jsem tam stál připravený Hagi s tou Winter Wyvernou a taky se přesunul Olaf se Skywrath Magem na midl, ten teda jenom projíždí a pokračuje dál zpátky na svoji linku, na midlu konečně, ta iniciace, je tam i ultina od Winter Wyverny, ultina od Kvopky, byl jednoduchý kill pro kluky z Flyover a dá se říct, že ta Wyverna přeletěla přes tu kvopku na midlu. Pojďme se podívat, jak se vyvíjí teda Gold Graphic, jelikož na kill je to 9-3 a mapu zatím dominuje tým Fly, tak grafy to jenom potvrzují. Ty konce 7,5 tisíce goldů výhoda pro ně, to já jsem čekal, že tam výhoda bude, ale 7,5 tisíce, to trochu překvapuje mě. Na 13. minutu skutečně fenomenální výkon. Co se zkušenosti týče, tak to je copy pasta toho goldového grafu, zase 7,5 tisíce zkušeností ve prospěch týmu Fly. Jo, tak. ale podívej se na to, já začínám mít pocit, že to je nějaká skrytá strategie, jo. Krát ještě ten Skywrath by měla být možná na straně týmu Fly a skutečně by měli takovou okřídlenou skvadru. Rastavit to na zesení. Hlavně bych se ještě vrátil k té výhodě, o které jsi mluvil. Ono opravdu na lázi, ty si to nemusí zdát, protože ta Magina s tou fantomkou od sebe nejsou tak daleko, ale na ten surovej netword ten rozdíl začíná být dost znatelný. Další kill pro Fénixe a zase na té fantomce, tyjo. Tohle je přesně ta situace, do které se nechceš dostat. Ten Fénix je víceméně schopný tu fantomku usolovat, takže oni tam permanentně musí udržovat tu trojlinku, aby ona mohla aspoň farmit. Zatímco Magina už je posledních, nevím, 6 minut na té spodní lince sama a rozhodně tam nějak nestrádá. Ještě navíc si tam teď ve dvou byli schopný zabít. Tenhle sastrek! Ne, z toho nic nebylo. Nicméně byli schopni si tam zabít ještě toho Darkseera. Další pauza. Ne, tak rušíme pauzu. Na vrchní lince se schyluje k další akci. Je tam ten Fénix. Uvidíme dokonce ultinu od něj. Okamžitě ji rozkástil pod tou věží. Takže hnedka jak se objeví, tak má další Icarus Dive a bude mít i další plivání. Tohle by mělo stačit k tomu, aby zabili toho Skywrath Mage. Možná se i vypořádali s tou fantomkou, on tam teda musel přijít na pomoc Darkseer a ten si myslím, že nemá jak zabít Fénixe, měl by si dát pozor právě na tu kvopku, která tam letí. Krása, ten Fénix už má Mystic Staffu. Podívej se nahoře, zase fantomka by mohla umřít. Tak tohle to účko, Ferno, ty můj kamaráde, tak tenhle tento tam vyžírá, jak má drobeček. Chudák, opět. Tak akorát, aby si došel pro expy na lince. Je to naše krajní svítu a Ferdo ještě nahání a on má doslova dost many, on se to nezdá. Aganim je ready, no dobře, Sonic Wave nebude, bude Scream. Drobeček, teda si prodloužil možná... Bude Silent? Účko! Tohle by se mohlo ještě otočit proti Ferdovi, je tam ne, tak ne.
Vidíš, Sunstrike. Nice. Tyjo, to je hodně, tak na tomhle se zahojil mega moc ten Booker. 13 stovek. 13 stovek, tyjo, 11 stovek celkem na tom vydělali Avengers. 355 goldů teda pro Fly, takže ani jeden tým na tom nebyl úplně trapný, ale ty, kráso. Pro pana Invokera to znamená mraky skrýšky, má 11 mimochodem. Ale víš, co je smutný? I přesto, že on teď dostal těch 13 stovek z Kvopky, tak má netword 4800 a Kvopka má 9300. Je neuvěřitelný, jak moc je ta Kvopka před nima. Ale tak to už bylo vidět jako na začátku. Kvopka maximálně zdominovala prostě tu midlovou linku a vyškolila si tam de facto Invokera a on už chudák tam neměl potom co dělat, jo, protože bez supportu on se tam nemohl ani ukázat. Tenhle ten kill je něco, co by ho mohlo vrátit do hry, aby skutečně on zase získal na té váze, protože Kvopka v tuhle tu chvíli lítá po mapě a zabíjí, jo. A tohle by mohl být ten bod zlomu pro Avengers, jo, jestli řekl, hele, tam to prostě flyover trošičku přepískli, jestli to udělají ještě párkrát, tak my bychom se na to mohli zahojit, mohli, jo, to je samozřejmě velké ale, protože to, že zabijou jednou Kvopku, není absolutně žádná výhra, když mezi tím si na druhé straně mapy tam dělá Magina, co se tohle může. Sunstrike si nic netrefí. A ta už má mimochodem Battlefuru už nějakou dobu, dokonce to jsem úplně myslnul a pomalu, ale jistě pracuje na Vladimíru, od kterého taky není úplně daleko. Tak hlavně s tímhle tím náskokem si myslím, že Magina ani nemusí řešit to. A dáme pozor, opět Invoker se dostal do not. Dobře, nainvokoval, tyjo. Já jsem si to už máš pozdě, že má invis, tyjo. Už jsem ho počítal za mrtvýho, nicméně flyover poprvé nebyli připraveni na tuhle tu situaci. Já jsem chtěl říct, že tím náskokem, který si teďka flyover budujou, nebudou muset ani řešit tu problematiku a nějaký itemizace té maginy, protože zatím se opravdu může jet, co chce. Podle všech norem a podle všech standardů. Teďka pozor, na midlu se rozlítává ten Fénix, on hledá další iniciaci spolu s Kvopkou, vymažou instantně Darkseera. A vypadá to, že nikdo jiný se jim už postavit chtít nebude, teďka ping je na spodní věž, takže oni budou pokračovat dál na spodní lince, kde se teda dojdou pro tu té dvojku. A dokonce jsou tam ještě ty vardy od Shadow Shamana, že s touhletou s touhletou bude rychlovka relativně, nevím, jestli se budou chtít asi flyovery podívat dál, nepředpokládám, ale co je nejhorší, je, že i takovýho hrdinu, jako je Darkseer, to je docela tučnej hrdina sám o sobě, a ok, beru zpátky, má 815 životů, já jsem měl asi nějak špatně zafixovaný, jsem měl pocit, že už má jako mě nějak toho víc, ok, v tom případě beru zpátky, myslel, že je trošičku tučnější. No ale nespotřebovali to, co si chtěl dostat, nevyužili ani účkou té Viverny, zašlo to hrozně málo a podívej se, Bowkera tady zase našli, není tam žádná detekce invizu, takže Bowker opět z tohohle vybruslí, ale jo, tenhle to není jako jednoduchý život. Tak hlavně oni zase se dostali do té nepříjemné situace, kdy víceméně se soupeřem nemůžeš prát, protože čekáš na nějaký item, ať už to je mecha u toho Darkseera, u Shakera, nebo aspoň EOL na Invokerovi, kdyby měli něco, cokoliv. Jenže to něco tam není a soupeř už má moc levelu a moc itemů na to, aby se s ním vůbec soupeřil. Winter Wyverna má dokonce mecha hotový, dřív než Darkseer, ten Fénix má hotovej celou šivu a k tomu má urnu. Kvopka teda tam má téměř BK, bo a s tím má Aghanim Scepter a ta Magina, jak jsme říkali, Vladimír s Battlefurou, takže si dokážeš představit, jak musí být frustrující pro Avengers teďka čelit tomuhle tomu náporu a bránit to, co by bránit měli, kdyby teď se flyover rozhodl jít pro Roche, tak si myslím, že zase není nic, co by je zastavilo. Máš jednoznačně pravdu, v tuhletu chvíli flyover mají enormní výhodu a každý. Jo, ale to je přesně ono, jo, teď seš v té situaci, kdy nemůžeš se prát, jak jsi řekl, ale navíc nemůžeš ani farmit, tyjo, protože kontrola nad tou mapou tam sice je, ale oni jsou prostě, se snaží držet pospolu, jo, oni nejsou schopní nějakým způsobem to nějak jako rozdělit, tak aby třeba věnovali nějakou farmu té Fantomce, a Fantomka potřebuje farmy, ta je na tom mizerně. Ta vypadá, že dokonce rozjela i Battlefuru, jo, to je pro mě docela překvapivý.
Nevím, jestli tím chce vykompenzovat asi tu ztracenou farmu. Proč ne, ale myslím si, že už nemá šanci v tuhle tu chvíli Maginu dohnat. No, to o dohánění se bavit asi nemůžem, protože Magina stihla do 20. minuty udělat a celý trio těch itemů, Yasha, Battlefury a Vladimir's Offering, takže ta bude teďka farmy tak neuvěřitelně rychle, že i kdyby oni si skoro myslím, že můžou si dovolit prohrát pár akcí, nechat soupeře stáhnout to manko v netvortu a pak nechat Maginu farmit a pořád by je přefarmila. A hlavně, když se podíváš na to neuvěřitelně defenzivní vardování teďka ze strany Avengers, oni už opravdu jsou natolik paranoidní, že museli zavardovat vlastní les. Aby měli kde farmy, ten smoke míří na middle a vypadá to, že se stahujou mračna nad týmem Avengers. Oni se naštěstí inteligentně přesunuli na spodní stranu té linky. Teďka iniciace od Fénixe, ultina od Kvopky, okamžitě smazala Shakera a vypadá to, že to bude zatím jediný kill. Ultina od Magny neudělá nic tomu Skyward Mageovi, protože měl plný ten mana pool. Dire's middle tower has fallen. A výborně, já jsem... Bože, já tak rád gestikuluju, tyjo, a bohužel to nejsem zvyklý na puštu toho, takže tady jsem měl rozjetej samozřejmě jeden z nejhorších monologů, který jsem si mohl vymyslet, ale Láďa to slyšel, tyjo, a on si to užil. Takže... Mě to baví, já si to fakt vychutnávám, Dane, já tě hrozně rád poslouchám, Láďa... to akorát mě mrzí, že z toho nemají nic ty diváci. Láďa byl teda můj věrný posluchač, teď poslední asi minutu, nicméně... Ne, nebudu to opakovat znovu, jednoduše řečeno, tyhle, a Avengers se pomalu jistě potápí docela do... ...minimální žumpy a nahoře to další iniciace, koukej, perfektní ze strany Flyover. Ale Kvopka kuponivu stihla teda umřít, takže to je zatím jediný hrdina, který tam padl. Drží tam Shaker a ten nakonec taky umírá, koukej, oni pomalu, ale jistě, a vím, že se většina z nich umořila. No, tenhle ten mechanism teda zachrání Seera a zachrání určitě Invokera. Jedna smrt ze strany teda Flyover, teda, a já se spíš divím, jako budou si chtít ještě něco vzít, teda, minimálně tu věžku by si přece mohli vzít. Magina si myslím, že už je to docela tučná na to, že by si pomalu mohla vysolovat Roshana, ona by to dělala dlouho, no, to je asi jediná jako věc, ale okej, okay, já bych to tam poslal. Teď, prvně v téhle hře, Ferdo si myslím, že přecenil svoje síly a opravdu vzal si příliš velký sousto s tím blinkem dopředu. A zaplatil za to teda životem, naštěstí pro něj, jeho tým to potom spacifikoval, to ostatní, co tam zůstalo, takže to nedopadlo úplně katastrofálně pro Flyover. Já si myslím, že OK, ať si klidně dojdou pro tu té dvojkou věž nahoře, ale blíží se čas Roshe a blíží se čas toho, aby zkusili se dostat i soupeři do báze, je zbytečný teď nechávat je vydechnout, když vidí, že se s nima Avengers absolutně nemůžou prát. O, tak tohle byl nešťastný timing, protože Avengers tam hodili Sunstrike, ale bylo to asi tak o vteřinu dřív, než potřebovali, protože hned na to, a já myslím, že to neviděli ani Flyover tuto tu chvíli, že? Takže ten Sunstrike se myslil, nebo přesně minul tu chvilku těsně předtím, než tam Flyover přišli do toho rozpitu a samozřejmě Roshan tuto tu chvíli je úplná lahůdka pro ně. A přesně jak jsi říkal, Láďo, tohle mohla být dostatečná motivace pro Flyover, aby se šli podívat na high ground. Tak, jediný teda, co je trošku škoda, je, že se oni v rámci jistoty tam vyhodili ty kobry.
Že teďka mají 90 vteřin před sebou, kdy ty kobry nebudou mít, ale oni by těch 90 vteřin mohli zabít tím pušem vrchní linky. Případně nějakým devardem nebo smoukem. A pak bych určitě se přesunul soupeři před bázi a zkusil bych něco vypušovat. Nevím, jak jsou na tom ty bázové věže, zatím víceméně nedotčený, tý spodní teda chybí 430 životů, ale jinak si myslím, že jsou poměrně zdraví, takže asi jedno i z který strany půjdou. Dole teda Magina ještě vypušovala tu svoji linku, aby to trošičku usnadnila. Vypadá to, že flyovery zase pojedou teda ten standardní split push, protože Magina si teď teda udělá to svoje kolečko. Les, linka. Mezitím flyovery budou tlačit na té dvojkovou věžku. Vypadá to, že Antimage jim nebude pomáhat, takže Avengers budou muset myslet na to, že i v případě, že by ten fight nedopadl úplně katastrofálně pro ně nahoře, tak budou mít v zadku Maginu, která bude velice pravděpodobně ťukat na vrátka a bořit Raxy. Hlavně je zvláštní, že oni to i viděli tam, oni viděli, že Magina je na spodní lince a že má u sebe jenom TPčko, takže se nemá jak dostat za svým týmem. Ale tady je jenom vidět, v jak velkým deficitu jsou, pokud si netroufnu ani na tohle 104v5. Teďka drobná pauza zase kvůli nějakým technickým problémům, vypadá to, že zase ztrácíme nějaký pakety. A... Ztráta kapsy. A... Avengers zoufale čekají na... Píko na Shakerovi, ta je daleko, mají Mecha na Darkseerovi, to je něco, mají ten Eol na Invokerovi, zase je to něco, co pomůže aspoň tomu hrdinovi samotnému. Ale to je tak všechno, co mají. Fantomka dodělala Battle Fury, ale... Já jsem v poslední době párkrát hrál Fantomku právě kvůli tomu, že jsme potkali na publiku Maginu. A pamatuju si, že vždycky, když jsem s tebou konzultoval nějaký ten byl, tak ty nejseš moc velký fanoušek toho, aby ta Fantomka dělala Battle Fury a závodila s tou Maginou ve farmení. Takže ti nechám prostor, aby si, jak se to říká, vzdělal naše diváky a... Já vás budu edukovat a takhle. Ten můj názor na to není určitě jako 100% a najde se mraky lidí, kteří to budou samozřejmě rozporovat a je to vždycky nějaký asi osobní chuti, ale já vzhledem k tomu, že Fantomka prostě není v tom lese tak mobilní a všeobecně jí se prostě utíká hůř, tak já třeba za ní úplně nevyhledávám Batfuru. Není to tak jako, že bych ji nikdy neudělal, ale není to určitě i ten, po kterém bych šáhnul hned pozačal. A je to právě, že vzhledem k tomu, že jí to zase tolik nedá a ve skutečnosti nemůže soupeři právě v rychlosti farmy s tou Magínou. Nicméně, budeme pokračovat možná za chvíli, protože flyover už koukají na vrátka. Říká se tam to kombo na... Antimage, nicméně zatím nikoho to nezabilo, ale damage je tam celou dost. Už je tam counter iniciace přes účko od Fénix, dokonce tam bylo i účko od Winter Wyverny, ale dva hrdinové už ze strany a Avengers jsou dole. Verdol jen tak utekl a vypadá to teda, že flyover jsou v celku v pořádku a jsou schopni ještě zbořit tyhle ty Raxy. Avengers už došla šťáva, veškerý vlastně zdali, co měli by. Bože, podívej se na to, ten Antimage, těmu je to prostě jedno, on si tam došel pro Skywrata, s tím si tam pohrál, Fénix to tam ještě pohýluje, hezky je tam pofusal sympaticky zezadu a tahle strana je dole bez ztráty Aegisu dokonce, jestli se nepletu. Ano, Verdol uhájil Aegis, takže flyover v tuhletu chvíli nebrání vůbec nic k tomu, aby se šli podívat na middle. Tam zboří minimálně věžku, 4 vteřiny ještě do Fantomky a Shakerova díka je neskutečně daleko tisícovky ještě, takže od něj se nemůže vlastně ničeho dočkat. Takže to vypadá, že i tahle strana padne popelem a jestli tam byla nějaká možnost, by to ještě Avengers mohli zvrátit, tak se asi troufnu říct, že to bylo právě tady ten půl. Eul, teda obvykou krajicméně, spadne do pořádný šlamastiky a instantně spadne hezký vákuum a tohleto účko od Shakera bylo sice parádní, ale není tam žádný dobrý follow-up, takže z toho nic nebude a mezi tím Antimage, ten se tam jenom zle kouká po každým. Za účko tam bylo na Darkseera, mezi tím ještě se tam sežral pana lítající kuřátko a co samozřejmě zbyde Avengers jinýho než psát GG. Full House a kluci teda tenhle ten matchup nakonec teda neuhráli.
Tak... Já si vážně myslím, že velkou roli v tom jakoby zvratu v téhle hře hrálo to, že jakmile flyover si všimli toho, že ta spodní linka úplně jakoby neplní tu svoji roli, to znamená, že oni nejsou schopní shutdownout efektivně toho Darkseera a pomoct tam té magině, tak to rozpustili velice rychle, ty supporti začaly být aktivnější mnohem dřív a to jim pomohlo, ty rotace těch supportů jim pomohly vyhrát ty okolní linky. Nastartovali tu kvopku, která měla fenomenální ten early game a víceméně vyhrála early a mid game pro tým Flyover a zároveň pomohli tomu Fénixovi, který díky tomu, že se tam párkrát zastavila za něm ta Winter Wyverna, tak se dostal do té absurdní situace, kdy je tam sám proti trojlince a je schopný tam sbírat killy a znemožňovat farmení té fantomce. Takže hodně dobrá práce ze strany týmu Flyover. A myslím si, že to byl i úctyhodný výkon od Avengers, akorát, jak jsme říkali, no, bohužel v této jedné hře se teda nechali přehrát. Pro ně to ještě určitě není konec v turnaji a dostanou ještě příležitost ukázat, že i oni mají, co je potřeba k tomu, aby vyhráli.